Milí přátelé, budu mluvit o planetě Mars a jejím pohybu v roce 2016. Možná už víte, že tento rok má Mars být retrogradný, což není nějak zvláštní věc, Mars je retrogradný každé dva roky. Nicméně, tento rok má být retrogradný ve štíru, což je docela silná pozice. Máme se bát, ptají se mnozí, doufám, že ne. Snad jsme dostatečně moudří na to, abychom vydrželi tento tranzit a drželi věci pod kontrolou. Kdo bude nejvíc ovlivněný, je druhá otázka. Odpověď je štíry, střelci, berani a potom i všechny ostatní. V astrologii a v astropsychologii je Mars archetyp válečníka. V naší a v indické astrologické tradici je známý svojí sílou, ale i destruktivní moci. Na mundánní rovině označí tento tranzit období velkých střetů zájmu mocných sil, ale eventuálně může znamenat vrchol a konec boje o rozdělení světového majetku, jestli je to vůbec možné. Ve videu budu mluvit o energii Marsu skrze astrologii a jak ji chápe astropsychologie a také vám řeknu přesné dny, kdy bude vliv Marsu nejsilnější a ještě koho nejvíc ovlivní. Také vám něco na konci videa řeknu o charakteristice retrogradního Marsu ve štíru a ve střelci. Jak říkáme, Mars je archetyp válečníka, ale i sportovce. Dává člověku odvahu, bojeschopnost a dynamiku. V řecké mytologii je to bůh Ares, bůh války, u Římanů byl zároveň i bohem plodnosti. Mytologie je velice známý, jeho milenecký příběh s bohyní Venuši. V astrologii symbolizuje sexuální energii, dále je signifikátorem války a průmyslu. Jeho barva je ruda, jeho kovem je železo. V indické tradici jeho kov je také měč, když v západní tradici měč patří bohyni Venuši. V indické astrologické tradici, stejně jako i v naší, je malefik. Indové mají velký strach z ní a z jeho energii, protože vyvolává hádky, tvoří nátlak, náhle prerušuje vztahy a situace, ale samozřejmě nic není jenom špatné, vždy je něco i dobré, zároveň určuje sílu vůle člověka a dává mu energii, aby překonal problémy, které vyvolává. Z astropsychologického hlediska Mars symbolizuje vášnivou touhu uplatnit svoji energii ve vztahu k druhému. A nejvíc touhy Mars má veranu nebo ve štíru. Pokud je Slunce archetypem otce, Mars je archetypem dobyvatele, což jsou dvě tváře muže. Nicméně tuto energii mají v sobě jak muži, tak i ženy. O symbolice tohoto archetypu jsme mluvili na semináři v Maitreji v Praze minulý rok. Myslím, že tento rok dám ještě jeden seminár na téma Marse, což bude na stránkách studia Wellbalance. Tento rok je Mars retrogradní ve štíru a ve střelci. Řeknu vám datumy, které si zapíšete do kalendáře, abyste sledovali tranzit Marsu a navigovali jeho energii správným způsobem. První důležitý den už byl. Byl to den, když Mars vstoupil do svého stínu, což byl 18. únor v roce 2016. V tu dobu Mars byl na 23. stupni štíra a tam se zase vrací 19. června v roce 2016. Toto znamená, že lidé, kteří mají planety ve znamení štíra, nebo do menší míry to platí lidé mající planety v býku, lvu a vodnáři kolem 23. stupně,
Tyhle ucítili tu energii nejsilněji. Pokud jste kolem 18. února řešili city, neburčité situace, chovali se obsesivně nebo měli strachy, tak jste se dozvěděli, co je vaším tématem během toho tranzitu, a to dořešíte na konci června a začátkem červenci. Dořešíte to, protože mezi období budete muset na tom nějak pracovat. Další důležité datumy jsou 18. duben, když Mars začne být retrogradní, a to na 8. stupni Střelce. A tam se bude vracet 21. srpna. Největší nátlak ucítí lidé mající planety kolem 8. stupně Střelce, a to do menší míry platí i pro ostatní proměnlivá znamení, a to jsou blíženec, ryby, pana. Den 18. duben je zvlášť zajímavý, protože v ten stejný den začíná být retrogradní Mars a Pluto také. Pluto bude retrogradní v Kozorohu, už delší dobu je v Kozorohu. Jak Mars, tak i Pluto jsou vládci štíra. Štír je, jak víme, znamení tajemství, podvědomí, smrti a regenerace. Zákon štíra je v souladu s přírodními zákony. Něco musí zemřít, aby se něco nové mohlo narodit. A z těchto důvodů jsou tranzity, o kterých tady mluvíme, velice transformativní. Nevím, jestli ještě nutné dodat, že v druhé půlce dubna i úplně k veštíru, nechávám vás, abyste k určitým závěrům došli sami, ale každý úplněk znamená vrchol a dokončení určitého procesu. Veštíru ještě to nese sebou u energii konce a začátku, teda smrti a regeneraci, řekneme to tak. Jak asi už chápete, Mars víckrát během roku 2016 od jara do léta projde určitý body ve štíru a ve střelci jednou a potom se vrátí a potom ještě jednou. Už jsme řekli, které jsou nejdůležitější dny a stupně zodiaku. Nicméně, přesné období retrogradity nepočítají s tím je období pre a po retrogradním období. Takže přesné retrogradní období je 18. duben až 30. červen. Mars má být retrogradní ve Střelci od 18. dubna do 27. května. A má být retrogradní ve Štíru od 28. května do 30. června. Osobně si myslím, že jako kolektiv budeme nejvíc ovlivněni v období retrogradity ve Štíru, což znamená v červnu, když je těžko říct, jak ovlivní jednotlivci, protože vše záleží na osobní natální kartě. Řekneme si teď něco o tom, jak se obecně chová retrogradní Mars a ještě jak se chová, když je retrogradní ve Střelci a ve Štíru. Retrogradní Mars nastává každé 2 roky. Jeho charakteristika je, že není akční jako obvykle, neboť je nervózní, když se má pustit do akce. V tuhle dobu nesmíme a neumíme jednat, chádat se, nebo neumíme spontánně prokazovat zlost, protože takové akce stavy vyžadují přemýšlení a reintegraci. Konflikt často v životě může být zdravý, ale během retrogradní fáze jsme na ně extrémně citliví. Taky jsme citliví na jakýkoliv podobný stavy. Kvůli tomu člověk, kvůli ty citlivosti a ty potlačených citech v podstatě, člověk často cítí strach. Všechny, kterých se tranzit bude týkat, by měli být ochotní mluvit o svých stavech a citech i svém strachu.
Přesněji, to se týká lidí, kteří mají planety ve štíru, ve střelci a ve znameních a kolem stupní, o kterých jsme už mluvili. Taky to platí pro Berany, o kterých jsem se nezmínila, protože Mars je její vládce. Obdobě retrogradního Marsa je vhodná doba pro terapii nebo návštěvu astropsychologa nebo duchovního učitele. Cvičení. Zvlášť energetická cvičení, dechová energetická cvičení, která vychází z východní tradice, jsou velice napomocní. Ráda vás jich naučím, ozvěte se prosím, jestli o to máte zájem. O tom jsem mluvila ve videích pro všechna znamení, víceméně všechna znamení, na rok 2016. Podívejte se na moje videa na YouTube. Cvičení nebo terapie mají za cíl pomoct člověku a naučit ho, jak zdravým způsobem integrovat pocity hněvu nebo strachu a dále jak vyvinout v sobě sebeobranu. Když jde o zdraví během tohoto tranzitu, může se javit něco, čemu říkáme ozdravující krize. Když se zdá, že se stav zhorší před tím, než přijde uzdravení. Co znamená konkrétně Mars ve štíru a ve střelci? Konkrétně Mars ve štíru je v domicilu, tam vládne. Dává člověku velkou sílu, vytrvalost a asertivitu. Jde o mocnou energii, která se dá použít v dobrém nebo v zlém. Když dobrém, přináší lidem dosážení jakéhokoliv cíle, ovšem za určitou cenu. Nicméně retrogradní Mars ve štíru, kromě toho, že otevírá otázku hněvu, vynáší na světlo vědomí potlačené nebo nevyvinuté nebo zapomenuté city, které se týkají vášní, sexuality, ambicí, potřeby ovládat jiného a tak dále. Zároveň Mars, i když je retrogradní ve štíru, dává člověku chytrou strategii a pochopení, v čem je opravdová moc. Takže často to člověk může využít ve svůj prospěch. Na druhou stranu Mars ve střelci je neutrální, říká se. Já si ovšem myslím, že to je dostatečně dobrá pozice pro planetu Mars. Je to ohnivá planeta v ohnivém znamení. Tady Mars bojuje pro svou víru, morálku, ideologii, politiku a tak dále. Když je ale retrogradní, může Mars ve střelci vynést na povrch vědomí potlačené problémy týkající se ideologie, víry, náboženství, cizích náboženství, internacionálních zákonů a tak dále. Během tohoto tranzitu je důležité mluvit o svých přesvědčeních a ideologiích a být si vědomi toho, že konfrontace je nutná, i když třeba poškodí vztahy. Když říkám mluvit, myslím mluvit normálně, ne hádat se, prostě říct, co si myslíme o těch tématech. No, a v čínském kalendáři je rok 2016, rok ohnivé opice. Ano, je to červená opice, ale opravdoví znalci feng shui říkají, že je ohně až moc tento rok a červenou barvu nemáme nosit. A tak to je, vidíte, i z hlediska naší astrologii, je až moc ohně. Barva přinášející harmonii tento rok je modrá, což je barva vody. Na konci ještě pár důležitých rad v období retrogradního Marsu. Nic nezačínejte během retrogradního období, což je, připomínám, 18. duben až 30. červen, i když platí trošku to období před a po. Ten, kdo iniciuje projekt, nákup, lásku, hádku, spor, válku, ten prohrává. Dále si pamatujme, reagovat impulsivně nebo začínat akci nahle a bez přemýšlení dává špatné výsledky. Je více důležitých dnů, když jde o tranzit Marsu v roce 2016, jak jsme řekli.
Ještě jeden z těch dnů, který si zaslouží naši pozornost doopravdy, je 23. srpen, den, když se Mars potká na nebi se Saturnem. Jo? Je to konjunkce Marse a Saturna, jak se říká v astrologických kruzích. Toto setkání nastane na 9. stupni Střelce. Vzpomínáte se, že jsme už mluvili o 8. stupni. Význam těch stupňů je jiný, ale jsou pořád planety velice blízko. Toto by mohlo označit vrchol krize a rozuzlení. Zase platí, že lidé s planetami kolem těchto stupňů mají být opatrní a naslouchat, co jim vesmír sděluje. Jestli se chcete dozvědět, kterou oblast vašeho života ovlivní retrogradní Mars, můžeme samozřejmě mít osobní konzultace na tohle téma, ale já jsem hodně o tom řekla taky ve videích na rok 2016. Podívejte se na můj YouTube kanál, tam jsou videa pro každé znamení na rok 2016 a tam jsem se zmínila o tom, kterou oblast vašeho života ovlivní. A je to všechno pro dnešek. Jestli si přejete více se o sobě naučit, objednejte si prosím na osobní konzultace nebo přijďte na semináře osobního rozvoje, které dělám na základě astropsychologie. Všechny informace k tomu najdete na stránkách Studia Wellbalance nebo na mých stránkách na Facebooku nebo třeba i mých newsletterech a tak dále. Na mých stránkách se můžete přihlásit na bezplatný odběr newsletteru. Jestli se vám video líbil, sdílejte, lajkujte a přihlaste se na odběr kanálu, teda subscribe. Děkuji vám předem. Všem přeji, aby si během roku vyvinuli pocit pro sebekontrolu a sebeobranu. Jsem si jistá, že nás tento tranzit hodně naučí a posune dál na naší cestě. Těším se na vás příště.